Jaký už podíváš do zrcadla? A pomlčka a s kým jsem já? Sám. Ty jo, to mám nejradši. S Bladem, se mnou, s Axou a já a kde mě, jo, tady. O, Axa, na Bells. Já si to na tu léčitelku, ty vole. Akorát, že je škoda, že prostě si nemůžu vzít svoji ačku. Či, já mám nějakýho trade. Random hero si, no. A ještě Blading má Shadow Priest. Jo, to je tohle to kurva, já. To si dělá, počkej, Axa má sniperku. Jo, to je tohle to. To mám nějaký hovno. Axa může ty ve krásně to uvat. Co to bylo, no, co to je? To máte dost dobrý. Jestli ne, ne, jestli třeba strašně no, kamera, what the fuck? Máme stromeček, kde? Co se děje? A to by šlo. Taky si vám třepe kamera? Strom, Senire, jdeš se mnou nalevo, pojď. Lidi? Mně se třepe kamera strašně a vůbec se nejomá. Axo, pojď ke mně, pojď ke mně. Senire! Jo, já tam jdu. To na tebe už dal někdo nějaký efekt nejspíš. Asi jo, mi se úplně roztřepala kamera, kdybych byl žeravý. Pojď tady prostě ne. Ke mně jde manas, ty ve. Víš jak je, tak, víš jak je water party, ta kamera jak se třepe, tak něco podobný. Já mám větší damage. Pak tady máš, Mikla. Manas, ale nejde tady vůbec, nemáš žádný který můžeš používat na ně. Oba dva jsme atak. A proč to mám na druhé straně než jsme? Já to vždycky hitnu a ty to dorazíš. A aspoň k nám jde ten Romy. A jo, tak má. Tak já to nechám auto a tak, že jo, tak nechuduj mi zbytečně. Já na to mrdám, já nebudu nic používat. Já musím vždycky pryč, protože by dostal moc damage. A stůle, já to nějak sekám. Já jdu s dáblem doprava. Seká se to. A kam jít já, když naši lichý pošet. Nedal, vole. Já jsem takový navíc, jsem takový... Já hrozně lázi tu. Já jsem takový navíc, tady jsem si připadám zbytečný. A i kam, 500 gold, super. Já si připadám, jako kdyby žil svůj vlastní život. A kde seš? Já jsem navíc, já jsem ale to počet. Jo, já tady buď nikdo s náma, buď tam. Axa! Buď tam, buď tam s náma, buď tam. Ty můžeš snipovat klidně z toho hořejšku, ty nemusíš být ani dole. To máš. Ne, Blade, já tady prožívám mám svůj život, já jsem zbytečný. Chudáka Senir.cz, vole, že moc se asi nenafíjí. Už se mi třeba... No to nepotřebuju, tam mám jenom to... Ty to není někoho jiného, já už jsem to viděl. Jaká si mi na vás spali dokonce. Chudák. Výborně, nemůžu to ovládat. Jen mě byla stun. Máš poťák? Mě dal někdo z toho. Au, kdo mi to dal do prdele? Kdo ti to dal do prdele, fakt nevím. Hele, rád bych to byl já, ale možná, bohužel. Rád? To nevím. Já jsem to dal. Kde můžu utrácet nějaký goldy? Protože vy víte, že jste mě zabili. Jo, já to vím. Na mě dal. Nemáš zač? Já mám samý pasivky. Pojď, mám nápad, pojďte všichni dávat ten šek té kamery Makovi, ať si nezahraje. Já jsem mu vzal jeden. Ale víš o tom, že já si zahraju s tím. To jsi Magor. Hoši, kde můžu utrácet goldy? Miko, běž tam pomoct Saxovi, možná. Jo, já jsem si zahraju. Má nás, umíráš, vrať se. Tak já tam nejdu. Neumírám nikde. Co, pošli mi goldy, já ti koupím. Máte i nějaké aktivní spely, já mám samý pasivky. Co, pošli mi goldy, já mám jeden spell na ně a jedno je pasivka. Blade, prosím tě, pošli mi 300 goldy. Ale ty máš i heal jako palak. Blade, 300 goldy. Vůj, já tě tu nechci, já bude. Ne, tak mi pošli zpátky. Ještě stun. Nemám čas. Mám Thundermaul. Ty určitě s těma stunama už. Nemáš poťáky. Tak jestli nevitelnost. Ach jo. Buchnu ti do země a... Ale já ho nemůžu použít, když jsem ve stunu, víš? Jebla, protože už na správný mám mít ten. Já mám lifesteal. Všichni mají nějakého pořádného hrdinu, já mám blbýho tradera. Tradera, jo. Náhodou tradery je silnější. Battleshipky? Jo, dík. Lol. Stálo to 4 litry, jo, tak... O, děkuji. Který můj spell dává lifesteal? Proč mám lifesteal? To je můj pasivka. Já si mě hodila, ano? Já potřebuji tanka, vole. Když tak si kup poťáky v tom obchodě. O, to je epické. Kdyby ďábel, ty jsi šel back? No, na mě hodili to raketu, že já jsem byl stunutý chviličku. Já tam mám splash damage. Mentálně to dostanu. Mám šanci na splash. Bude pomoct mi. No. Ten nejstřílí do nich. Jo, sorry. Ta si mi rozštěpala kamera, výborně. Já už tam po třetí. Dík hoši. Plejde, vsadím si, že ty jste neměl šát jednou. Jste hodně hoši na mě. Mála se stuněte nahoře, vlevo nahoře. Už mě. A jak to dělá, jak stunujete někoho, sakra? Přes výborně asi. Já si moc zahraju. A já musím zpátky. Ej, kolik potřebuješ na tank item, bubáku? Co, kam se portnul? Já nevím. Chyba koupím, tak klidu. Zap to, zap to!
Ten Xupík dáváte to? Já to všechno skoro van hitoval do teď. Proč si možná potřebujeme co koupit? Já jsem se vás ptal, kde se dají utratit goldy, nikdo mi to neřekl, mám se. Pryč, pryč. Dole, ale ty potřebuješ víc, za 4000 si můžeš koupit dobré základní plus zbraň. Aha, Poši, musím se stáhnout k vám, já si potřebuji něco i koupit. Takže jste tam měli, všichni tam měli obchod, lejde. No, ale tam jsou jenom poťáky. Asi jsi to koupil už, ale málo. Tam jsou jenom poťáky. Ale já nejsem tank, jo? Teďka teda na Senira. Ale hoši, už tam jako pojďte někdo. Oni to nějak nedávají, chudáci. Takže, se koupím. My to dáváme. Aksa tu stojí a čumí, jak to zabíjí. No, ale mám jít na tanka, mám jít na tanka nebo na damage? Asi na tanka, že? No, nejspíš. Ale, on mi uteče ty ve damager, to si ze mě dělá tak hozy. Co, pošli mi zbyt, já jdu něco koupit. Tady maku. Já ti pošlu, jo, bubáku. Co, ty prostě nejsi inteligenci. Pana, teda, Blade, ty nejsi se mnou. Jo, počkej. Tady, Biko, běž tam, dělej. Já jsem na tebe zakástil cripple. Běž tam jim pomoct. To ne, a počkej, to nebá, jako to, že nebá. Já, na mě to nepůsobí. Biko, ale dělej. Já nemám. Ne, nemůžu. Žádný tady ty ustavení. Ne. Ale já mám skol, který používám jenom na vás. Potřebuju ně. To jo, to já. Jo, počkat. Tady je armor. Krupiku už jdu. Mě šejkli a hodili mi stun, vole. Do prdele s váma. Šejkli tě tam, no. To jde. Poši, potřebuji jako docela help, kde jste? Já už tam jdu, ale... Tam Mika jde a on prostě proč já tam nejdu? Já, ale tak já si musím něco koupit, ne? Tak se podívej, co dá důvod, ne, když jsi na lince. Bubaku, jo, a pak zdechnu, že jo? Ať to dáváme už. A pak zdechnu, Bubaku, ty jsi taky to geniální. Jsi boty. Já jsem ti poznal 6 litrů, vole. Já jsem na to koupil potky a potky, to všechno. Mana, vraťte se zpátky. Proč? Tam neviditelný. To Krupiku, vrať se. Ty, Vardy. Já mám Vardky. Ale chápete, že já vůbec nevím, o čem se bavíte, já vůbec nevím, kde tady co je. Stáhni se. Ale já mám stín, nebo spíš. Zabije. Karo, není neviditelný už, jo? To je neviditelný. Jo, jdu neviditelný, jo. Já jsem koupil ty Vardy. Jak můžou stát ty boty 6000 do piče? Stály 3 litry a další 3 litry za potky. A já mám ještě ke všem, co chceš koupit, tak co? Mám kupovat za 15 000 nějaký item. Potřebuju. Ne, jako nakup si když tak ty bladeky, anebo si na... Ty no, si co? Ty. Já mám, já jsem ten chama, ten Warlock jakoby, Octor. To jo, tak ty si nakup. Já ti pomáhám. Ty si nakup věci. Já se snažím zabíjet. Já tě neslyším. Aby si nakoupil věci na manu. Na manu, jo. Jo. Mám jít až k vám? Really? Ne, já to vždycky mysnu, co? Máš dobrý spely. Já celou dobu velký jenom ty staty, že jo, protože ty spely mi přijde docela na hovno, jako. Hej, kámo. Tady v té hře ty spely jsou živé nejvíc, jako škoda, že nemá nikdo hoši, různě. Hoši, vpravo potřebujem. Hoši, běž. Nedávejte mě tu na mě tu opravdu, co říká. A jdem na střed. Budem bojovat všichni. Manas. Já si musím koupit armor. Manas mě skoří grafika. já nejsem tyhle tank, já nemám vůbec tank hero. Wow. Já házím auru pro všechny. Já jsem tank a to je tak všechno. No ty Miko, jsi tank. Ty tam ježíš furt, neboj toxic. Buď Mika nebo Diablo, tam musíš stát prostě a tankovat tak, to. Tak tankuj ty ne. Aha, se 73. Ježíš, ty jsi tak toxic, Bubaku. Nebuď tak toxic, prosím tě. Já mám na hovno hrdinu, já nemůžu nic dělat. Nebuď toxic, prosím tě, no. Bubáku, náhodou ty toho můžeš udělat nejvíc, kdyby si byl chytrý, tak už dávno všichni máte full itemy. Kdo? Už tu kásu nechápu, jak je to asi těžký, no. Musíš to nejdřív pokopit, no. Jo, no, Bubaku, pokop to. Tak to, že to nechápeš. Potřebuju pomoc, no, dobrý. VSNR tady nereaguje. A nesmí si dostat do toho kruhu. Já jsem si koupil 25 armoru, ale nestačí to nějak. Tak já to potankuju. Já tam nemůžu být, musí to tak být damagem. Já jsem se nepřečet, co to dělá. Jo. To je hodně silný spell, pak tam máš ještě spell, který ti regeneruje. Jo, a proč mi to ubralo 1000 životů, prosím tě?
Protože je to jakoby spell, který odebere tobě HP. Jsem tak slabý, no ještě mi spoutejte. A kolik máš inteligence? Jo. Yeah. Tak ty máš takovou výbušnou klasu. Ale kdo tak... Je, chudák se nejde. Já mám takový pocit, že to nedáme. Kde jsou poťáky? Tady. Ale oni to ztrácí. Ači pod to. Ne. Pane bože. Já jsem mrtvej. Ne, no, nejsem. Tak umřu já, dík. Jo, nemáš zač. Proč mají síť, ty vole? Já jsem pomohl. Kamo. Shake up. Take that ass, I'm gonna shake invincible. Hey, kluci, já dostávám. Když tak hoši místo toho shakeu můžete... Hej, to si děláte s námi, on nám je tady senior respawnul. Mě se nějak lagulo? Mě taky. Aksa. Mě taky. Aksa dropnul, ne? A slyšíte mě? Jo, slyšíme. Jo. Já už jsem v pohodě. Ale obraz piču. Teďka v bobách Blitwing má na senior laguje. Jo. Ale já ne už. Já jsem venku. Mě to asi kopne. Ne, mi se ukázal odpověď, takže čekám na hosti, tohle nevím. Taky no. No, tak to už vás kiklo. Ještě ne? Tak... Nebo jo? Jo. No, jestli mají odpověď, tak už jo. Tak mají odpověď, tak už jo, no. Když to mají jako zvýrazněné, tak už jo. No, tak to remakenem. Jako to random je docela...